Dobrý den, zdravím vás, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Minulý týden jsme měli takovou podobnou směsici jako týden předminulý. Americký dolar totiž posilnil proti euru a sterlingu, naopak oslabil proti japonskému jenu z komoditních dolarů, oslabil proti australskému dolaru, ale posilnil proti novozélandskému dolaru a proti kanadskému dolaru, no a proti proti švýcarskému franku zůstal prakticky bez změny. Takže taková chaotická směsice, značí to ten, že ten trend vůči slabšímu americkému dolaru není zase až tak úplně jasný, ale prostě dokud neuvidíme nějaké signály, které by značily obrat, tak já bych stále raději se soustředil pouze na prodej amerického dolaru, spíš jde o to, že kde ho prodat a proti čemu ho prodat. Na začátku týdne se fundamentálně nic moc nezměnilo, německá inflace byla trošku vyšší, než se čekalo, a tam dosáhla na nějaký desetiletý maximum, ale ta inflace teď bude prostě vysoká všude, jo, takže zase takový překvapení to nebylo. Pak jsme měli také zprávy ze zasedání G7, kde zmínili podporu minimální úrovně globální korporátní daně. A teď, teda v sobotu, dneska je sobota, tak právě bylo oznámeno, že G7 opravdu se dohodla na té 15% úrovni na prostě globální korporátní daň. Takže teď teda uvidíme, jestli příští měsíc bude zasedání G20, tak jestli se tahle ta myšlenka prostě rozšíří dál, a já si myslím, že by měla. Nejdůležitější zprávou bylo páteční NFP a samozřejmě míra nezaměstnanosti. Tentokrát to bylo ještě důležitější než obvykle, protože kvůli tomu minulému zklamání, tak prostě teď byly, že jo, navíc trhy jako natěšené ze čtvrtka, kdy byl publikovaný ten ADP report. A tento report velmi příjemně překvapil, ale opatrně s tou korelací mezi ADP a NFP, protože ono to zase není až tak silný, jak by se mohlo na první pohled zdát. Jo, ten směr je většinou určující, takže když uvidíte prostě pozitivní ADP, tak je pravděpodobně NFP bude taky pozitivní a naopak, ale rozhodně bych z toho nevyvozoval, jo, takovej jako výsledek, že prostě když je ADP silný, tak bude silný taky NFP. Jako může se tak stát, ale prostě statisticky ta korelace není nějak super. Ten výsledek teda nebyl nic moc, jako není to žádná tragédie, to určitě ne, ale jak dobrý to taky nebylo. My jsme sice viděli menší pozitivní revizi toho minulého výsledku, ale když se vlastně vezmete prostě ty poslední dva měsíce, tak ten růst opravdu jako nic moc. Tady stojí za to připomenout, že Fed už několikrát zmínil, že jsou ochotni nechat inflaci prostě růst na vyšší hodnoty, ale že se budou snažit podporovat plnou zaměstnanost. Takže zprávy z trhu práce jsou teď pro Fed, řekněme, trošku důležitější, než byly, a naopak inflace je teď, řekněme, trošku méně důležitá, než bývala. Samozřejmě jako v mezích normy. No a protože se to nevyvíjí nějak jako extrémně pozitivně, tak mám pocit, že Fed bude opakovat to svoje, že sazby zůstanou na nule ještě zatraceně dlouho. Mimochodem to příští setkání Fedu je 16. června, takže vlastně teď vstupujeme do toho dvoutýdenního okna, kdy prostě žádný z členů neposkytuje žádné rozhovory, jo, nepublikujou se žádný projevy, takže kdyby nic jiného, tak aspoň si trošku odpočineme od toho. Z těch dalších zpráv zklamaly teda i zprávy z trhu práce v Kanadě, taky nebyly nic moc. Ono vůbec je, jako je zajímavý, že ten kanadský dolar vlastně pokračuje v obchodování v tomhletom, prostě v tom pásmu, a to i přesto, že ta ropa prostě prorazila takhle nahoru skrz tu rezistanci. Jo. Takže je to docela zajímavý. Taky zmíním to, že Fed uzavřel fungování další facility, která podporovala korporátní dluhy. Tady vlastně oznámili, že prostě plánují odprodej těch držených dluhopisů a ETF, ale ten celkový objem byl relativně malý, takže to nějak jako velký vliv mít nebude. Poslední důležitou zprávou je, že to plánované navýšení korporátní daně ve Spojených státech Bidenovou administrativou, tak to asi, že neprojde, tak jak to bylo plánováno, kvůli tomu, že prostě kvůli podpoře toho plánu pro podporu infrastruktury, tak bude prostě nakonec k tomu navýšení jako korporátní daně nedojde, ale teda mluví se, že se nastaví nějaké minimální daňové dno, které by teda mělo být přibližně 15%.
Tohle byla pozitivní zpráva pro akcie a proto teda jsme viděli prostě ten růst na konci týdne. No, co se týče zpráv na tento týden, tak není to hodně, ale co je, tak stojí za to. Ve středu bude rozhodovat o monetární politice Centrální banka v Kanadě, ve čtvrtek naopak v eurozóně a ve čtvrtek přijde i na řadu inflace ve Spojených státech, což je samozřejmě velmi vděčné téma, zvlášť v poslední době. V té Kanadě já bych po tom překvapení, který jsme viděli, že jo, minule, tak bych spíš očekával, že jako z opatrnosti nezmíní vůbec nic, no, protože kdyby prostě zase něco zmínili, že jo, tak se prostě kanadský dolar posílí skrz tuhletu zónu a bude pokračovat v tom posilování a to by určitě nechtěli. Takže myslím si, že asi nic prostě neřeknou, spíš jenom prostě zopakují to, co říkali minulé a myslím si, že je velká šance, že to vlastně nebude mít zase až tak velký vliv, pakliže nepřijde o nějaký překvapení. Evropská centrální banka, tak ta se, samozřejmě, ty se budou snažit neříct nic jako jestřábího, aby neposlali euro výš. Ale oni byli v poslední době vlastně tak holubičí, že jako nevím, co by mohli říct tak, aby euro potom oslabilo. No? Takže tipnul bych si, že kdyby došlo k pádu eura, takže to bude jenom jakoby krátkodobý pád, že by se to dalo koupit. No? Co se týče teda grafů, začneme jako vždycky u indexu amerického dolaru. Tady teda je vidět, že měli jsme nejdřív prostě růst, pak jsme zase, a tady dokonce vytvořili jsme vyšší maximum, no, v porovnání s tímhle, takže to jako není úplně špatný. V pátek jsme teda ztratili většinu těch zisků, ale ne všechny a předtím prostě, že jsme se krásně odrazili od té úrovně 89-70, takže tyhle ty úrovně jakoby zafungovaly dobře. Tady už jsme měli první pokus o růst, tady jsme měli druhý pokus o růst a myslím si, že tímhle tím pohybem nahoru se nám výrazně zvýšila důležitost prostě té úrovně 89-70. No, nebo řekněme prostě pod tohleto minimum, protože tohleto je minimum, že jo, 1, 2, 3, 4 dny, prostě z úterka, takže teďkon prostě by trh, pakliže se má udržet ta síla amerického dolaru, tak by se trh měl udržet nad tímhletím minimem. Pakliže prorazí po tohleto minimum, tak se vracíme na těch 89,20. Jo, ale tady tím, že máme prostě vyšší maximální hodnoty a vlastně máme i vyšší minimální hodnoty, tak tady to začíná vypadat, že by se nám tady mohlo začínat vytvářet takové nějaké dno. Ale jako nepředbíhejme, protože tenhle ten pád je poměrně velký a myslím si, že spíš prostě zůstaneme v této zóně 89,70 až prostě 90-50, 90-40, jo, prostě někde tam. Ale prostě bude, že bude záležet na té inflaci, na těch ostatních zprávách, že hlavně prostě z Evropské centrální banky. A co se týče Bitcoinu, tak ten tady pokračuje v té konsolidaci mezi tou poměrně širokou zónou 30 až prostě 42 tisíc, ale na tom grafu prostě já bych to jako nezužoval, jo, protože ono je to sice hodně široký pásmo, jako i procentuálně, jenomže když si dáte to pásmo jako vejš, aby bylo menší, jo, kdyby to bylo třeba na ty 33 tisíc až prostě 40 tisíc, tak zase prostě tyhle ty maxima tam jako by nešly tak dobře, jo, takže já bych to zatím prostě nechal takhle, no a dokud obchodujeme uvnitř této zóny, tak bych prostě obchodoval jenom jako že tu zónu, po případě prostě sell stop nad anebo buy stop, sell stop pod anebo buy stop nad. Jo, ono zase, že Elon nám něco někde napíše, že se mu prostě roztrhlo srdce a najednou prostě Bitcoin na to bude reagovat. Jo, takže opatrně. Co se týče měn, tak relativně tady jako žádný velký změny. Jo. Možná prostě na tom japonském měnu ten rozdíl byl poměrně velký, protože jsme vlastně, tady se nám vytvořila taková nepěkně vypadající, teda ona zase nevypadá až tak úplně blbě, jsem nějak na jiném grafu by vypadala hůř, jo. Ale prostě tady to vypadalo jako méně dobře, než to vypadalo třeba minulý týden, ale jinak vlastně nic moc se nám tady jako nezměnilo. Aspoň na těch hlavních měnách. Jo. Takže prostě na tom euru jo, měli jsme pád, potom zase přišel růst. Já si doposud myslím, že prostě bych radši nakupoval to euro na nižších hodnotách, než se to snažit prodávat. Celkem logicky prostě tenhle ten graf vypadá, že jako obrácený index amerického dolaru, ale prostě pořád tenhle ten uptrend je poměrně velký a
Myslím si, že pro tento týden, že to pásmo je nějakých prostě 21 až těch 22,40. No. Pakliže by potom rozhodnutí Evropské centrální banky prostě došlo k nějakému pádu, tak si myslím, že by se to dalo koupit prostě někde tady. No, 2070, což je to 100 bodů, jo. Ale tady někde by se to dalo koupit, no, s cílem prostě 22,40. Ale přijde mi, že pořád ty dlouhé pozice, zvlášť ve střednědobém horizontu, dávají smysl. Co se týče Sterlingu, tak prostě, jo, mně se ten Sterling prostě líbí už mnoho měsíců. Myslím si, že se to dá nadále kupovat prostě při nějakém retracementu. Tady teda začíná takový to obracení, jo? Takže prostě tady jsme měli, že, růst a teď se jakoby dostáváme na nižší hodnoty, takže uvidíme, třeba ten trh bude chtít prostě otestovat, jo? Třeba tuhle tu nahoru mířící trendovou čáru, ale já bych tam když tak dal něco takovýhleho. Takhle mi to přijde takový logický. Jo? Takže tato zóna, si myslím, bude hrát roli, uvidíme příští týden. Ale pořád prostě bych to nekomplikoval longy na nižších hodnotách. Dolar proti švýcarskému franku, i tady řeknu to stejný jako minulý týden. Prostě shorty na vyšších hodnotách, protože ten downtrend se mi nechce nějak pokoušet. Ale pakliže bychom se měli udržet na 89, tak zase ten potenciál není špatný. No, takže v případě, že bychom propadli někam blízko těch minimálních hodnot, tak prostě tam se snažit něco nakoupit s tím, že jako když to nakoupíte prostě na 89, 60. A i kdybychom zůstali v tom pásmu a dostali bychom se jenom zpátky na těch 90, 40, tak jako pořád je to docela solidní, jo? Že prostě, že ani nemusíme čekat na nějaký průraz nahoru, ale stačí jenom obchodovat to pásmo. Takže tak, potom máme japonský jen. Byť jsme v pátek prorazili pod to čtvrteční minimum, tak myslím si, že tady pořád je to jako relativně bullish graf. Jo. Prostě tady máme jeden prostě cenový kanál, můžeme si to nakreslit i takhle. Jo. Takže prostě dokud se udržíme nad, řekněme, 109, tak si myslím, že to je pořád bullish graf. Že se to dá spíš koupit, nežli prodávat. Ten australský dolar, já jsem spíš jako očekával, že přijde prostě nějaký pohyb dolů. Ten pohyb teda ve čtvrtek přišel, no ale v pátek zase se úplně obrátil. Ale když vidím takovýhle graf, tak mi spíš přijde, že prostě, že se časem dostaneme na těch 75-80. No. Rozhodně bych, díky tomu, že jsme takhle jakoby uprostřed prostě toho pásma, jo, kdybychom se dostali na těch 78, tak fine, short. Kdybychom se dostali na 75-80, tak long. Ale jako takhle uprostřed je to trošku méně zoufalý pásmo, než jako minulý týden, ale pořád je to zoufalý pásmo. Jo. Prostě tady vlastně nic netrenduje pěkně, všechno tady konsoliduje a za takový situace je lepší prostě obchodovat tu konsolidaci, ale jo, ve směru trendu, ale konsolidaci. Jo. Nedávalo by smysl prostě mít jo, take profit na nějaký prostě 79. Jo. Potom ten novozelandský dolar, my jsme tady prorazili pod tuhletu nahoru mířící trendovou čáru, ale hned další den jsme se vrátili nad. Takže já ji tam zatím nechám, protože se domnívám, že je stále platná. A navíc ten novozelandský dolar, myslím si, že by mohl že je na tom líp než australský dolar. Pak máme kanadský dolar. Ten kanadský dolar, jak jsem říkal, jo, tady je docela překvapující, všimněte si, že ropa prorazila prostě po týhletí, ne nějak extrémně dlouhodobý, ale prostě prorazila po konsolidaci na vyšší hodnoty, ale přitom kanadský dolar neposílil. A pravda, že jo, ty zprávy nebyly nějak jako fantastické, že se člověk může vybrat jako blbý zprávy z Ameriky nebo blbý zprávy z Kanady. Jako z Kanady to bylo ještě horší, že jo, tam zase to bylo vlivem toho lockdownu. Ale prostě tady, dokud se udržíme v tomhletom pásmu, tak se dá obchodovat to pásmo. Jo, my jsme se nakonec prostě, že jo, v úterý jsme se dostali relativně blízko toho minima. Jo, a tam pak by to chtělo
prostě buy stop not a sell stop put. Pak máme euro proti sterlingu. Mně se to nadále líbí do krátké pozice, protože celkově mám radši sterling víc než euro, ale navíc tady máme i jako nižší maximální hodnoty. Trošku mě znervozňuje tenhle ten dlouhý stín v pátek, protože ten by mohl značit, že bychom tady mohli mít další den prostě třeba pohyb na 86, prostě 60, ale vlastně dokud se udržíme pod tou zónou 87, tak si myslím, že to jsou shorty. Prostě nemusíme to komplikovat. Co se týče akcí, tak vlastně teď ty akcie vypadají tak jako podobně. Prostě ten uptrend je silný. Kdykoliv tady máte nějaký retracement, prostě tak ty akcie jdou nahoru. Z investičního hlediska si myslím, že tady prostě to nemá smysl kupovat, ale ze spekulativního hlediska, takže prostě máte nějaký jako relativně úzký stop loss, tak prostě když dojde k nějakému retracementu, tak do toho vstoupit a prostě zkusit se svést na tom trendu. Zlato, myslím si, že to pořád vypadá dobře. Jo. Tenhle ten pád byl poměrně rychlej a poměrně velký, ale vlastně zůstali jsme nad tou vyznačenou zónou supportu. Relativně pěkně jsme se tam odrazili a prostě dokud zůstaneme nad 1860, tak si myslím, že to pořád vypadá dobře. Pakliže bychom měli v průběhu týdne prorazit pod to páteční minimum, tak si myslím, že by to bylo problematický. Jo? Takže tohleto minimum je teď extrémně důležitý, nebo řekněme prostě ta zóna. Jako neměli bychom propadnout pod nějakých 1850, řekněme. A pak teda máme ten euro proti australskému dolaru. Až do pátku to vypadalo, že jo, velmi dobře, ty longy. Pátek, která nám to trochu tady zrušil, ale pořád ještě to vypadá solidně. Jo, takováhle konsolidace, průraz nahoru, jsme prostě, cena je pořád ještě nad dvouma těma klouzavýma průměrama, který dávají jo, krátkodobý momentum. Navíc tady máme prostě zónu supportu. Takže myslím si, že to pořád je dobrý, pakliže bychom měli propadnout pod 55-80, tak by to bylo problematický. Ale zatím bych tady jako nic neměnil. Domnívám se, že bych raději držel dlouhé pozice. Na tom novozélandském dolaru proti euru je to vlastně ne stejná, ale podobná situace. Jo, my jsme tady nejdřív měli prostě trochu jako problém, že s tím posílením novozélandského dolaru, že jo, po těch sazbách. Jo. A nicméně potom teda, že jo, jako začalo to vycházet a prostě šli jsme nahoru jako podle očekávání. Ten pátek zase nám tady trochu dělá neplechu, ale zatím bych to prostě pořád neměnil a teďkon teda ten stop loss by měl být pod tímhletím minimem, jo, těch 66, prostě 70. Neměli bychom prorazit pod tohleto minimum. A pak, když chcete být vysloveně jako ještě konzervativnější, tak si myslím, že bychom dokonce neměli ani prorazit pod 68. Pak máme euro proti švýcarskému franku. Tady chvilku to vypadalo pěkně, ale zase prostě ten pátek nám tady hraje neplechu a myslím si, že teďkom to jako povede k dalšímu pádu. Jo, protože takováhle konsolidace samozřejmě nemusí se tak stát, ale je to konsolidace, jsme pod těma třema klouzavýma průměrama a já jsem tady chtěl začít jako přemýšlet o tom, že prostě tady se může vytvářet nějaký dno a jo, pohyb na nějakých 11, prostě 20 je dobrý, ale tady mám pocit, že se prostě dostaneme na těch 0,870. Ale zase na těch 0,870. Myslím si, že tam to budou longy docela pěkný, jako trochu to uberu, jo, ne 0,870, ale 0,864, ale prostě tam by to mělo být solidní, no. Takže necháme se překvapit, kdybychom se tam dostali, tak jako můžeme jenom prostě jakoby přidat, jo, do té pozice. Poslední bude ta měď, je zajímavý, že jsme měli nejdřív prodej a potom teda v pátek růst, některý ty jiný kovy na tom byly líp, ale prostě ten uptrend je tady jakoby evidentní, takže pořád ještě mi přijde logický vstupovat do dlouhé pozice, v ideálním případě na tomhletom předcházejícím maximum, jo. Ale jinak prostě snažit se tady nějak to jako prodávat, myslím si, že by to mohlo být jako nebezpečný a to i přesto, že vlastně máme tady jakoby dolů mířící trendovou čáru a máme nižší maximální hodnoty a teď už
Tohleto minimum je maličko pod, jo. Takže máme vlastně nižší maxima, nižší minima, ale zase takovýhle uptrend většinou neskončí jakoby hned, jo? Že tam prostě chvilku konsolidujeme a prostě ten trh jakoby nemůže dál. Takže když vidím takovýhle graf, tak prostě pořád si říkám, že ty longy dávají větší smysl než shorty. Jo? Takže tady jde jenom o to, jako kde vstoupit do dlouhé pozice. Nejde o to, po případě teda jde o to, že kde vystupovat z dlouhé pozice, ale nejde o to vstupovat do krátké pozice. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Držím vám palce jako vždycky. Budu se těšit na příští týden. Mějte se hezky, naschle.